weißt du, wie ich bitte, gute Sippe, sag ich. Erst am Level, ich hab da was vorne. Ah, Torreto das Gucci. Torreto das Gucci. Torreto das Gucci. Gerade bin ich mit Torreto das Gucci. Ja, Level Jim! Du bist gleich mit. Das ist ja auch die. Jo! Já bych se zabil, tyjo. Jsem ani neviděl, jestli skáču nebo ne. Ty vole. Když jde někdo se zeblodí ten vítr, nebo se z toho poseru. Ale upřímně, my se nedostaneme z hlavní na první místo, tyjo, takže vůbec jak se tam dostat. Já špatně! Co máme udělat jak? Co to bylo, ty ty prd, začínáre? Já věděl hned, jak to udělat. Je. Vypadni šemíku. Skáká taková koru. Co dělá ta krystalová koule? To asi píchá, co? Co píchá, no. Píchá. No to je plošinka taková, když na to skočíš, tak se to rozpadne. Tak. To si děláš prdel. Já si krešla hra. Ago. Halo. To je špatný připojení. No. Jo, dobrý, jsem měl nějaký jiný zás. Ale jako to nějak udělal, aby jsme to dokázali vůbec udělat. No tak, 3, 2, 1, dělej. Co? Aha, mě jsem... To si děláš prdá, jsem mě skutěl mi pozval, když jsem tady ty... Obstací. No, je to těžko všichni. To je všichni pomsta. No, dobře, tak. Marná. Ale mě bych chtěl zaplakit. Ty jsi to udělal stejně jak já, tyjo. Ale nemůže to postavit nějak trochu normálně. Počet, jsem se bral. Ale já to jdu zničit. Spíš ten větrák zničte. Ten jsem se pokoušel. No tak teďka to neuděláme, že s tím větrákem. Teď nemám šanci to udělat. A jo. Se prostě nedostaneš. Ale jo. To píče ty šipky. What? Ale doskočil jsem. Prostě jsem se rozběhl a skočil jsem prostě. Rozběhni se a skoč. Vidíš? Jenom se nech trefit čípe. Já nemůžu skákat s lidí. Hej, můžeš. Prostě se rozběhni a přeskoč to. Jenom se nech trefit čema šipama, to je ten jediný plus. Já s tebe sklouz? Tak v reálu. Ale ty nemáš skakat skrz děj, ale normálně. Dej shift, rozbení se a skoč. Vidíš? No. Vidíš? Krvické. A to teď? No, musíš počítat, až to nejde úplně na konec a pak musíš skočit a odrážet se od no, tam je to. A doufat, že ti to půjde. A ta rukavice tě může vlastně vyhodit. No, on to teďka nevyskáče nahoru přes tu rukavici, že jo? No právě. Jo? Nebo? To je lapaka na tyčku. Jsi špatné připojení, se mi nelíbí. Jako dá se to určitě. Tak ty vykážeš to, ale je to tam prosím tě napříč, ať můžem nějak dojet. Proč to? Jo takhle, že to můžeš takhle ovlivnit, jo. Dej to přes, aspoň na půlku, aspoň na půlku. Nice. Ako, ty jsi to dostalo sám, aby se zabil, ty vole. Jsi dobrý. Jak to, že to tebe tyku nezabilo a rozpůsob tebe ten šip počítuje? Vidíte to, ono? Že jo, že je trefko, jak to, že ho nezabije? To je desink. To jsem byl, ale desinku nechytrý, vole, jak jsem se nenechal trefit. Mamačíte. Je, je
Zmáčí, já se nechci zabít. Jak to tak ti bude zabrát? Co? Ultra hard. Ale kdybys to prvnou dal nahoru? Který debil tam dal debil? Otoč ho kolečkem. A nikam ho dej. Já si musím počkat 5 tedy, než to udělám. Ako vypadní nevíte. Co tu si děláš, co tu tady tam roztrkali, vážně? Ty parkanti. Ty se tam prostě já. A idiota. Co sakra? Ty jsi zapět nám zájem, jo? Ale za co dostáš body za pás? Jako když to projdeš a vyhraješ a někoho zabiješ? A když zabiju na trampě někoho, když dojdeš poslední jediný, když si pernou úplně na hovno, a tak různě. Hele, jo, mě to zjistí. Prostě, čtupě. Jak si dokážem projít, tak si to ví, aby to byla prde. Vole, vole. Jak trandu? Ne, ono to šáhne, to je pičky. Ono to šáhne, ne, ty kejlo. Proč ty budeš zapas, má to? Můj pas co pět, postav. Já. Co to je? Něco to má k Wi-Fi? Ako, co tam děláš? Vážně. Evil Ako. Tě kokosci. Ty vole, jako kdyby se tě dostal pod to, takže jsi úplný vůl. Ale dobrý, kouš ještě nevím, a co dělají ty stopky? Ne, co dělají ty stopky? Myslím, že zpomalí čas ostatní. Myslím, že ty jako běžíš dál a ostatním se to zpomalí, myslím. Všem se to zpomalí, to je retardovaný. Bude si dělat srandu. To máš to kajmo toho, že já to skočíš. Je, a co jsem objevil, nějaký level? Och jo. No ty odměny jsou kompletně úplně random. Pro jakýkoliv hráče vlastně. Který teď? Farma? Tak jo, to bude rád. Farma zvířat. Kdo? Jo. Let's do this. Já jsem zbraň, no. Cože to mám v ruce? Co je? Dveře. Tak... Jo, dveře. Máš dveře, ty se otvírají a zavírají. Ah. Takhle jsou správně. Takhle jsou opačně. Jak? Takhle jsou správně. Jak to funguje? Otevírají se a zavírají se, jako většina dveří. Wow. Dobrý.
tak jsme se všichni nezapili. A co jsou ty ledový? Na to medu můžeš. Nice. Když dám do vzduchu, ona spadne ta kytka? Ne. To prostě bude se vznášet. What the hell? To je skvělé. What the hell? Vážně? Jak si děláte srandu? Ne, to ne. To nikdo nedá. To nikdo nedá. Aha, on to nemůže položit. Mě zabrete, ne? Jak si mě můžou zabít dveře? Měli by, myslím. No, mě skřípli dveře a zabili mě na to. Ako? Petrák ne, když už tak odej nahoru. Ne, nahoru ne. Evil, ago. Ty ho dolů, ať někoho spoukne do té sekačky, když tam bude padat. Jo. No, takhle to dej. To spadne taky v píči prostě. Ty koko, ty vole. Really. To přijde. Já hlavně nechci mezi dveřmi, ale by tě to zabije. Mě to trochu zabilo. Fast? What? Leč, vezmi ten led, Ago. Udělej z toho prdel. Ty to někam, kde ten led tě pořádně pojebe. To je co, ta černá díra? Jo, třeba na začátek. No to je černá díra, no. Cože? Jo, takhle. A oni sklouznou. A jo, a takhle sklouzne se do té zekačky, že? Co dělá ta černá díra? Se sejmu vlastně. Okej, na pátě nemusím vidět, jak to vypadá. Kurva, ono se to dá udělat. A kdo ani neví, jak to udělal, ale udělal to. Ale... Tím spotkám se... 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 Tím to je docela vyrovaný. Co? Nomad. O, co to je? Černou díru, aby se to je? Ne, tuhle, aby se dalo chodit s spotkem. Ne, tu druhou, tu druhou. Proč? Protože je tam zbytečná. No jo, Ago, hoď to. Ago, dejte plamenomet ze spodu, připni to k tomu jezdícímu. Ne, k tomu jezdícímu to připni, tak? A ještě jsem tak hladu. No, dobrý. Ježiši Kriste. Parkant, Ago, on využije moji hračku. Ale to prostě raz kluze, já to nevím. Tak to máš i taky zvukáry. To se ještě líbí, ale buze nám tady. Ago nesmí vyhrát všichni proti Agovi. Já chci ten kanón. My bychom ho dostali oba. To by ho mělo dostat. Cože? Tohle dělá ten kanon? Ty sráči. Jo, a to hlavně zpět na ten druhý kanon. No, dobrý, tak jako on to má. Parkant. Díky za ten kanon. Jak to by střel, tady pole, to já nevěděl, co dělá to tělo, někdo by to neřekl, ani na paštíku, jenom tam padnu toho králíka a zmáčknout. Takže pomínáš, že jsem si včera koupil mať? To je jak byl, že v Simpsonech ta z té stoletý války, že jak dělal Bart paštíku, že jsem celou tu pusu dal do nějaké tý stračky, jenom zmáčknout. Oh, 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 oh,